a těch 10 minut, čtvrt hodiny, kdy my se tady dohodneme na způsobu jednání, se vyplatí všem účastníkům, protože to jednání bude kulturní a bude probíhat na nějaké úrovni. A když se tady potom lidi začnou hádat, tady jak pán předvedl, začne mluvit o něčem jiným, tak to potom to jednání spluje úplně někam jinam, než chtějí většinou. Já mám konkrétní návrh. Po 5 minutách diskuzního příspěvku, někdo by to měl měřit, těch 5 minut, bychom dali hlasovat, máme demokracii, jestli ten člověk má pokračovat, jestli se na to zhodneme, pokračovat. To je můj konkrétní návrh. Tam se hlásil pan. Slyším tuto diskuzi, jsme všichni demokrati. Pane předsedající, prosím vás, dejte hlasovat o třech, čtyřech návrzích a ten návrh, který bude nejpřijatelnější, ten bude přijat a všichni snad doufám, demokratii ho budou usazovat. Co říkal pan kolega, ideální, já říkám 3 minuty, on říká 5 minut. A potom, jestliže někdo bude takový génius, že tady vymyslí léčení na COVID, tak mu dáme další prostor, jak mluví dalších 5 minut. A tím to bude řečeno. Nechte o tom hlasovat. Děkuju, nemůžu dát hned hlasovat, protože za váma se ještě jeden pán hlásí. Já dávám slovo. Já si souhlasím, ale to jsme ztratili už 15 minut asi od tady do diskuzí. Já teda od všech vemu kousek, já pan Mareš dobře říkám, že na samostatnou přednášku je třeba tak 2 hodiny minimálně, aby řekl základní věci filozofické, které on chce třeba říct. Aspoň půl hodinu pro pana Mareše. Ale to bych dal na jiný čas. A teď, když se chceme seznámit, tak aby každý z těch iniciativ řekl, kdo má nějaké jakoby delší proslov, nebo něco, to třeba 15 minut, aby to odříkal. A potom můžou nastat k tomu příspěvku diskuze, logicky. Řeknete, to skončí po 15 minutách, bude to mít omezený. A po 15 minutách ten člověk to má co říct. Prosím vás, ale to, co vy teďka říkáte, to už tady bylo řečeno. Pak bude diskuze, že jo? To není předmětem diskuze. No. Máme tady další bod, návrh programu, a v návrhu programu se rozhodneme, co, o čem a jakým způsobem budeme jednat. Ten návrh tady byl přednesený, doufám, že jste dávali pozor. Každý si vás řekne připomínku návrhu programu a o tom už potom budeme hlasovat. Já se vám měl podat, co se týdí optimistická slova, co bylo na zrážení pánu Zuzkyni, že nikdo jim to nespadne, nikdo jim se nezmíní. Jo, to se tam se obávají. Pojďme takový volný, co jim se rádi, pokažme to. Takže, promiňte. Pan předsedající neměl pravdu, já jsem mluvil k věci. Především jsem chtěl podpořit z jedné stránky pana kolegu Jarda. A to tak, že podle stupně důležitosti, jestli si někdo myslí, že nejsme na té lávce, tak je naprostý omyl. Stupeň důležitosti ano, a 5 minut také ano. To bych souhlasil. Jinak se ohrazuji proti výroku, že se mluvil o něčem jiným. Já myslím, že to můžete dostat. Omlouvám se a předávám panu kolegu. Já bych chtěl říct, že bych chtěl rád, když jsme začali bodem, který, aby jsme si tady vycíbili ty myšlenky, tak aby jsme se tady začali bavit o tom a diskutovat v tom programu o tom, jestli s politickými stranami ano, anebo jestli jiná cesta. Protože pak se tady vlastně ta diskuze může rozeběhnout na to plodný téma, jestli věříme politickým stranám a chceme politické strany, anebo jestli nechceme politické strany. Bylo by rád, kdyby to bylo tím bodem. Díky, je to ale zase Zdenku o něčem jiným, není to k jednacímu řádu, to znamená, není to k pravidlu, je to do návrhu programu, který je další bod. Jestli nemáte někdo, pane Hero, jestli nemáte k jednacímu řádu, ke způsobu jednání, ne k programu, prosím vás.
Nejdřív se dohodneme, jak budeme jednat, a pak bude návrh programu. Vedete tuto diskuzi, jakože se neznáme, že jsme se sem představili a s jakým úmyslem jsme přijeli. To je ta diskuze, to ostatní, nechme do toho programu, protože potom, až uvidíme, kdo se tady sešel, my jsme tady, já některý vás vidím první v životě, tak to použijte tu diskuzi jako na představení sebe a svého, své iniciativy a s tím jste přišli. A další je pak ten program, tam si můžeme, máme na to dva dny. To byla správná připomínka. Takže já bych byl pro diskuzi na představení a kdo jste a co chcete. Prosím vás, budeme hlasovat o tom, že každý v diskuzi bude mluvit do 5 minut. Souhlasíte s tím? Nebo budeme hlasovat? Souhlasíte? Já si myslím, že je to optická většina. Děkuji vám. A teď nám program. A to je to, co říkal Zdeněk, co jste říkal vy. Než přistoupíme vlastnímu programu, tak bych rád, kdybyste každý buď se postavil, někomu to dělá, a když řekl svoje jméno a dal bych to tady takhle kolem mě a začal bych Judou. Jméno, iniciativa, krátký představení, ne žádný proslov. Tak já říkám, že si znají, jmenuji se Jure Seba, no a víceméně snažím se být neutrální, to znamená, že jsem víceméně v organizačním výboru VIA. Děkuju, další, Vladimír. Já jsem Vladimír Sobotka, hlásím se ke skutečné demokracii. Do mikrofonu. Hlásím se skutečné demokracii, jsem Vladimír Sobotka. No a jako z celé skutečné demokracii jde mi o to, aby tady by byla nastolena ta skutečná demokracie, to znamená demokracie občansky kontrolovanou mocí. Děkuju. A Mareš? Děkuji, já jsem Antonín Mareš a někdy bývám označován za otce této skutečné demokracie. O tom ale teď se nechci představovat. Já bych vám chtěl v samostatném projevu říct to, jak já vidím možnost našeho vzájemného sjednocení zcela různých iniciativ. Ale k tomu skutečně potřebuji časový prostor. Takže já bych vás požádal, abyste se zamysleli nad tím, jestli diskuzi, kterou chceme vést, budeme vést poté, až já osobně tento návrh přednesu, který já osobně se domnívám, bude zcela zásadní pro některé lidi, některý ho odmítnou, některý ho přijmou, některý budou neutrální. A ta diskuze bude po něm, anebo obráceně. Já bych se přimlouval, aby ta diskuze byla po tom programu, protože vlastně budete buď na mě útočit, nebo se mnou souhlasit, nebo cokoliv, ale bude tady jeden návrh, který bude zásadního charakteru. Takže to je moje připomínka k tomu programu. Marešovi, aby se dala. Určitě taky řekl. A další je pan Tomer. Já jsem jenom Zdeněk, pane, jsem tady za skutečnou demokracii a jsem tady proto, abych se spojil, aby se skutečná demokracie spojila s každým, kdo odmítá diktaturu politických stran a diskutujeme o tom, jak se tady spojíme, protože oni jsou daleko silnější, mají neomezené finanční možnosti a tak dále. Naše finanční možnosti jsou omezené, takže jsem tady proto, aby jsme připraveni jako se spojit s každým, kdo řekne veřejně, že nechce a nepodporuje politické strany. Přesto u skutečné demokracie nejde vlád. Děkuji, proto jsem tady. Pan Batka. Dobrý den, Jindra Batka, iniciativa Český ráj. Asi jak znáte. Ale já jsem tady dneska hlavně a moji kolegové kvůli tomu, abychom vás seznámili, že je možnost mít na hradě našeho prezidenta, který prosazuje přímou demokracii. To je hlavně už, jsme tady. Máte na stolech materiály.
pokud vám se pomůžete, budete pouze rádi. Děkujeme. Jo, děkuji. Pan Dobrán. Já jsem jenom Karol Hnízdo. Pan Herová, nějakou následku. Mám to řekl bez mikrofonu. My jsme se při příjezdu zeptali organizátorů, jestli toto můžeme zadokumentovat, toto sezení. Mám řečeno, že ano. Tak vás upozorňujeme, že to je v přímém přenosu. A zítra další dokumentace bude na internetu pro všechny občany České republiky. Takže prosím vás, to, co tady vyslovíte za sebe, tak to všichni občané budou vědět. Takže važte slova a mluvte pravdu, nic než pravdu, jo? K tomu mám do povahy. Já děkuju panu Herlovi, protože to je závažný, že každé lidé tady dokumentuje. Takže já se jmenuji Lukáš Přivol, jsem taktéž z občanské iniciativy České ráje a chci, aby konečně tady vládli rozumní lidi a ne takový, jaký nám tady teď momentálně vládnou, protože to je hrozný. A tady momentálně bych chtěl, protože věřím, že všichni, jak tady sedíme, že chceme jednotnou nebo jednu věc, tak bych si přál, aby jsme se podle toho taky chovali, aby jsme se nepřekřikovali, aby jsme se nahádali prostě jeden před druhýho. Myslím si, že to je akorát na nic. Děkuji vám, další paní. Já už vás, prosím vás, nebudu jmenovat jménem, já už tam nevidím na týho šetce druhý a jména některých neznám, tak se omlouvám. Ale aby to šlo do kola, trošku slyšně, abychom to představení nějak... Takže já se jmenuji Fichtnerová Monika a jsem tady za občanskou iniciativu České ráje. Děkuji. To na pohled. Tak já jsem Marka Protimová, taky občanská iniciativa České ráje, oba tady schopního mluvčího, takže tím já za nás bude všechno. Samý České ráje, to je Maloskalsko a podobně. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Václav Chodník a jsem tu za Okoupeň Prahy Málo. Okup CZ. Vašek, jo? Okupanti, no. Já už jsem se představoval, jsem Karel Hnízdo, jsem tady za Králové hradeckou družbu a jsem tady spíše jakoby nezávislý pozorovatel. Nebudu možná mít ani k diskuzi nic, ani příspěvku, ten můj čas může využít, kdo bude jiný. Ten prostor dám ostatním a jsem tady spíš víceméně proto, že bych rád jaká je tady snaha nebo ochota dodržujte nějak pravidla slušného chování, nechci nikoho napomínat osobně, ale je tady posvěna, je velice špatně rozumně, tak aby se všichni vnímali a rozuměli. Děkuju. Tak já se jmenuji Helena Svobodová a jsem tady za skutečnou demokracii. A mým cílem je, aby hlavně co nejrychleji odkoupila vláda, aby nakonec nás všechno tady vnímá. Nás můžete dát pozor, aspoň tu chvilku, dávajte pozor. Vidíme, jak jsou na tom. A skutečně, jestli se nebudeme zabývat s tím, aby ta vláda co nejrychleji odstoupila, tak nás zničí. Takže, občané z Lesa Otrava, mé jméno je Smuradec, jsem tady s Berkou. Chtěl bych sdělit toto. Pokoušíme, byli jsme zastupitelé hlavního města Prahy 4 roky a od té doby máme velké zkušenosti v různých válkách s kamerama, s rodějema, různýma jinýma chytrákama. Jinak, podali jsme asi 7 návrhů, teda změny návrhů trestního zákona, přímo valbu soudců,
zákon o veřejné zakázce. Je to prostě náhra, protože jak to odpovědějí, anebo ta odpovědějí, že teda to nejde, vůbec nikdy to nejde. Takže do zákona o veřejné zakázce jsme dali třeba paragraf, aby kdo nepostupuje podle toho zákona, aby to byl přímo trestný čin. Napsali jsme to i Němcovi, napsali jsme to i našemu premiérovi Nečasovi. No, to si nevedete do toho ministrovi a polským taky, ale to si nevedete představit, co to způsobilo za, jak oni byli z korupcí šílet, nebo jim pojedu z korupcí zákona. Ne, konec. Takže napsali, to nejde nikdy. To nejkonec připustíme. Takže takhle vidíte, jak se bojuje s korupcí a jak takhle je občana. To je jenom taková agrace. Tak, no. Další. Tohle by mělo být předmětem diskuze. To bylo to, nechtěli představit. Já jsem tady domnal, že když jsem v Prahy 10 uřině se a chtěl bych jako tady přednes, jestli mi bude možnost dána malý příspěvek, tak mají 5 minut. Proto jsem mluvil o těch příspěvcích. No. Jinak diskuze vždycky je až po tom, aby se mělo o čem diskutovat. Iniciativ jste nebyl. Iniciativ jste nebyl. Já jsem obětoval s Holešovskou výzvou, což mě jako zbudilo na nový rok, že teda ano, chceme to všichni to samý, ale pak jsem od Valešovské výzvy odešel záhy, protože ty lidi byli pro mě až moc radikálně a říkali sice A, ale B už nikdo neřekl. Takže jsem jako odstoupil a zatím jsem sám. Dobrý, děkuju. Vynechali jsme tam pana Berku. Ono si chce představit pan Moravec, on si představil sám a sídlil pan Moravce a ještě pan Narabu, pan Já se jmenuji Jiří Langer a žil jsem tady jako nezávislý pozorovatel. Více či méně mě zajímají ekonomické otázky toho průběhu dalšího vývoje, které tyto změny samozřejmě budou nést. Děkuji. Tak, já jsem tady kamera, Martin Sabola. Já jsem tady o to, aby se ta Česká republika zlepšila, aby prostě měla srdce a hlavu patu. A taky bych vás chtěl poprosit, aby když už tady budete něco projednávat, tak aby jsme dokázali každý sám sebe naslouchat a opravdu zvážit veškeré věci, protože je to velká zodpovědnost, jak se bude naše budoucnost odvíjet. A já jsem mladý člověk a opravdu vás o to prosím, zvažte vaše úvahy a všechno, co se bude dít do budoucna. A nejenom já jako mladý člověk, ale i naše děti a další děti. Děkuji. Děkuji. Další. Já jsem Vladimír Frejlich, odhodlání CZ a chceme vládu bez politických stran. To je jedno z toho. Děkuji další. Dobrý den, Ludvík Adámek, předseda politického hnutí Občané 2011. Do dubna jsem spolupracoval s Holešovskou výzvou, pak jsme šli cestou organizování se a jsem tady proto, abych nastál, protože tu atmosféru, protože ta snaha těch iniciativ do dubna dopadla, jak dopadla. Myslím si, že se práce udělalo, že se nastartovaly ty pohyby ve společnosti a jsem zvědavý na ten posun tady a na těch dalších setkáních těch iniciativ. A když tak pomůžu. Dobrý den, jmenuji se Ažita Šupová, jsem za internetovou televizi Cesty k sobě a my se snažíme podpořit změny a samozřejmě pozitivní vývoj člověka a lidí v naší republice. Podpoříme vše, co povede ke zlepšení situace, prostě nastavení morální plán nebo morální povedení naší republiky a já si myslím ještě jenom sama za sebe,
že měli bychom hlavně zvládnout ty první kroky, které máme zvládnout, to znamená spojit se, sjednotit se, najít společnou řeč. A potom vlastně můžeme jednat o tom, jak dál postupovat a jak vyrůstit to, až se stane to, co se stát má. Děkuju. Další. Dobrý den, jsem z Dolnáckého zemce Kramové, zajímavý se jednou centrál. Přišel jsem prosadit petici na posledný referendum. Děkuju, další. Dobrý den, jmenuji se Přičaš Jiří, jsem nezařazený občanský aktivista, nejblíž mě je SKDD. Rád bych prosazoval myšlenky Islandu. Děkuju, další. Jmenuji se Čibéfr, jsem za občanskou iniciativu odhodlaní.cz a přijel jsem, protože se chci bavit o volebních zákonech, o postupech v případě, když padne vláda, a pak bych taky chtěl, aby jsme se všichni naučili vyjadřovat v jedné minutě stručně a aby jsme si taky uvědomili, že se nemusíme všichni vyjadřovat ke všemu nebude. Další, děkuji. Tam je nějaká technická věc. Já bych chtěl jenom technickou, aby bych prosil pane Maneše, on tady furt do toho kecá, lidově řečeno, jako prosím vás, buďte v klidu. Jestli si máte co říct, řekněte si to venku, abyste nebyli někde na remontní schůzi v prádelně, kde tamhle hlouček kecá, tamhle hlouček kecá a všichni z toho mají úlohy. Pan Maneš, to mlčí. Tam bylo trošku renovac jménu, nevím, koho jste myslel, ale to prostě pan Mareš nebyl. Pan Mareš není tady. Moravec. To je rozdíl. Dobrý den, jsem Roman Moravec, jsem z Hradce Králové, jsem tady za centrál. Děkuji. Dobrý den, já jsem Alex Přepsal, já jsem taky z centrálu, ale chtěl jsem tomu říct, nejsme nějak organizovaný. Je to prostě sdružení, něco jako diskuzní klub nezávislých vlastně a naši jako první věc vedou to referendum za uzákonění toho závazného všeobecného referenda, který by mělo otevřít cestu k těm dalším reformám, ty ústavní změny zákonů a podobně, protože bez toho referenda to neuděláme. A jinak si myslím, že bychom měli víc se orientovat na ty média, pokoušet se hledat cesty k něm a nejenom konfrontační. Takže nejenom tím, že vystoupím na náměstí, ale i pravidelným snahou navázání kontaktu a omlouvám se, já nejsem zvyklý moc mluvit. Rozumím, děkuju. Ještě kolegyně vedle. Stačí. No prosím. Dobrý den, jsem Jota Hajová. Jsem pro všechny iniciativy, které se snaží tady to změnit všechno v republice i ve světě. Začíná jsem toho, že s COVID-19 pokračuji a připojila jsem se ke všem, to znamená skutečné demokracie je úplně ke všem, kteří pokračovali čtvrté odboji Occupy. Teď to všichni ho mě zajímali, motivovali a snažila jsem se všem pomoci a pomáhám. Považuji se za, jestli to někoho ještě zajímá, považuji se za kolegyní Slavka Popelky a pochopila jsem vlastně tu vaši COVID-19 tak nějak víc. Snažím se o to, aby se ta volného Česká byla s Nilnou dostala jenom, myslím, jako smysl, aby jsme se domluvili s panem Mardasem. Tak jo, tak. Tady, tady kolega ještě tamhle. Že dobrý den, vážení přátelé, já jsem Vladimír Prokeš, jsem z Hlavy, jsem z Kudorvalý CZ, srdcem jsem Jiří Blaníků, a jinak jsem tady hlavně za občany a za iniciativu za Žalovat banky a Jihlavské jídal. Je to o spolupráci, o tom, co vám můžeme navrhnout, protože vlastně o čem budeme jednat je, jestli s politikama ano nebo ne, tak samozřejmě s politickými stranami ne, ale s jednotlivými lidmi se jednat dá. Takže asi tak v krátkosti. Děkuji. Dobrý den, já jsem Jaroslav Lauzer, dneska tady dostupuji občanský sněm Čech, Moravy a Slezska. A pokud by se našla ještě nějaká pět minuta, tak bych zhruba řekl, jakým směrem postupuje občanský sněm Čech, Moravy a Slezska, který už v podstatě
toto, co tady probíhá dneska, si absolvoval před rokem a půl, takže bych mohl říct, kam jsme dospěli. Děkuju. Další.